Vítejte v obci Světlá, jedné z nejmenších vesnic mikroregionu Malá Haná. Vesnice leží v údolí Malé Hané na úpatí Drahanské vrchoviny. Dnešní obec se skládá ze dvou původně samostatných obcí. Světlá byla založena klášterem Hradisko u Olomouce ve 13. století a její název je zřejmě odvozen z vymýcené části lesa Světliny. Tvoří typickou okrouhlici uprostřed s kapličkou na nebevzetí Panny Marie. Vesnička Přívěst vznikla po vydání tolerančního patentu v roce 1781 rozparcelováním Světelského dvora mezi navrátilce z vyhnanství. Tyto vesničky byly v roce 1848 sloučeny. Na domě číslo 30 se dochoval původní kamenný erb opata kláštera Hradisko u Olomouce. Tento dům je postaven na místě části budovy Světelského dvora, kde žil v letech 1851 až 1924 Karel Miller, významný občan obce. Značnou měrou se podílel na založení sboru dobrovolných hasičů, čtenářského spolku, ale především byl autorem první kroniky Světlé a Přívěsti. V roce 1908 postavil veteránský spolek v Lipovém Háječku na Trávníkách pomníček císaři Františku Josefu I. Pomníček stál v obci 10 let a koncem roku 1918 byl zničen. Obci se podařilo získat dva významné fragmenty busty císaře a nyní je snahou tento pomníček v původním místě obnovit. V obci je také možno najít několik starých roubených stodol. Od roku 1960 byla Světlá více než 30 roků sloučena se sousedním Šebetovem. V roce 1992 se obec osamostatnila a začala se psát nová historie obce Světlá. Byla provedena plynofikace obce, vybudována telefonní síť, posíleno prameniště vodovodu a postavena čistírna odpadních vod. Mladé rodiny si za poslední 2 desítky let postavily v obci na 20 nových rodinných domků a výstavba dalších pokračuje. Od roku 1999 má obec vlastní znak a prapor. Ve znaku je zobrazena opatská berla a srdce, z něhož vyrůstají 2 lilie. Berla zastupuje zakladatele kláštera Hradisko u Olomouce, lilie představují 2 původně samostatné obce Světlou a Přívěšť a srdce je důkazem přátelství občanů obce různého vyznání. Znak a prapor vysvětil další významný občan Světlé, páter Alois Krchňák. V obci můžete najít 2 rybníky. Na hladině horního rybníka se zrcadlí budova obecního domu s obecním úřadem, hasičskou zbrojnicí a knihovnou, která je pokračovatelkou čtenářského spolku Svornost, založeného světelskými občany již v roce 1878. Spodní rybník je součástí krásného přírodního výletiště. V parčíku u obchodu stojí pomník Františka Palackého. Na obecním domě je od roku 1998 umístěna pamětní deska se jmény světelských občanů padlých v první světové válce. Obec žije bohatým kulturním, společenským a sportovním životem, pro který si místní občané vybudovali krásné zázemí v podobě výletiště, dětského hřiště a hřiště na Malou Kopanou. Hlavním pořadatelem všech významných akcí jsou místní hasiči. Sbor byl založen již v roce 1887, v témže roce byla pořízena i první hasičská stříkačka. Asi 1 kilometr západně pod obcí je rozvodí řek Moravy a Dyje. 2 potůčky, jeden přitéká z východu ze Světlé a druhý ze západu od Vanovic, se zde míjí ve vzdálenosti asi 20 metrů a po dlouhé cestě Moravou se setkávají na společné hranici Čech, Slovenska a Rakouska. Na východě se nad obcí zdvihají zalesněné kopečky Drahanské vrchoviny,
které vybízejí k dlouhým procházkám. Přestože jsou okolní pozemky intenzivně zemědělsky obhospodařovány, je možno na loukách v okolí obce spatřit žluté trsy u Polínu Nejvyššího, který patří v České republice k ohroženým rostlinám. Světelští občané se s vámi rádi setkají na všech kulturních, společenských i sportovních akcích, které se v průběhu celého roku v obci konají.